Vrchačenský vstup do nového roku ve Tvrdonicích obstaral obecní ples, který se tu těší velké oblibě. Mezi vrcholy slavnostního večera patřila přehlídka prvorepublikové módy, vyhlášený raut a hudba skupiny Plus, díky které to tanečníci na parketu roztáčeli do pozdních nočních hodin. Dneska tady pořádáme v sále dělnického domu ples obce. Je to taková poměrně nová tradice ve Tvrdonicích. Pořádáme ho od roku 2014, kdy jsme měli 750. výročí první písemné zmínky o obci. Ples se líbil, lidi se naučili chodit, takže jsme si z toho, jak říkám, udělali takovou novou tradici ve Tvrdonicích. A kdo jej pořádá? Pořádá jej obec. Obec ve spolupráci s místními spolky a organizacemi. Jak jste si určitě všimli, nahoře zahrádkáři mají takový mini koždvín. Hraje tady skupina Plus, je to ve Tvrdonici známá skupina, hrává na hasičských plesech, takže známe je, umíme s nimi tancovat, umíme se s nimi bavit, tak jsme si je pozvali. No a ve Výčepu budou hrát hudci, cymbálová muzika. Je to taky zvykem tady na těch obecních plesech, že zveme i ty cymbálové muziky. Obecní ples odstartoval starosta Tvrdonic Zdeněk Tesařík, který se postaral o slavnostní zahájení. Hodně zdraví, štěstí a samozřejmě příjemnou zábavu. Jedním z avizovaných vrcholů společenského večera byla módní přehlídka Marie Létalové, která vlastní sbírku prvorepublikové módy. Pro obecní plesy připravila show s názvem Jen pro ten dnešní den. Věnuji se tomu asi 10 let. Začala jsem z začátku sbírat prvorepublikové klobouky, doplňky, šaty pro sebe. Potom toho bylo víc, takže jsem byla schopná sestavit i dobové módní přehlídky. A s nimi teďka vystupujeme po podobných akcích, jako jsou plesy, koncerty swingové a tak podobně. A jaký koncept bude mít dnešní přehlídka? Tak dnešní přehlídka má název Jen pro ten dnešní den a je to takový průřez celodenním odíváním od rána až do večera, takže je tam k vidění od všeho něco, od spodního prádla, šatů, kostýmků, zimních kabátů až po velké večerní toalety. Přestože se jedná o novodobou tradici, má obecní ples rozhodně co nabídnout a i v tom krátkém čase si stačil získat velkou popularitu. Pestrý raut každoročně připravuje restaurace Dělnický dům a nesmí chybět pořádná kapela, která v hostech probudí tu správnou taneční náladu. Naše kapela se jmenuje Kapela Plus, pocházíme ze Slovenska, kousek od hranic, kousek za Lanžhotem z Kútu. Hráváme už několik desítek let v té samé sestavě, což je trošku už rarita mezi kapelami, ale jsme fajn kolektiv a stále nás to baví a naplňuje. Repertoár pro plesy stavíme vždycky tak, aby se lidi co nejlíp zabavili. Takže my dopředu neplánujeme, jakou skladbu dáme, nebo jaká bude následující písnička. My musíme to vycítit, co ty lidi u nás chtějí. Vždy se to odvíjí od té atmosféry na tom samotném plese. A liší se to třeba nějak zábava před půlnocí, po půlnoci? Tak určitě, lidi jsou po půlnoci trošku víc odváženější a víc to ty lidi baví a nás to potom taky dvojnásob baví. Co vy a plesová zábava, jaký k ní máte vztah?
Tak já si myslím, že ty plesy obecně patří vlastně k České republice, Moravě obzvlášť, takže vzhledem k tomu, že těch plesů ubývalo, tak jsme se rozhodli udělat takový obecní ples, kde by se mohli sejít všichni občané z různých složek organizací, které třeba už dneska nepořádají plesy. Takže já si myslím, že určitě je to dobrý počin a já z toho mám radost na tom plese, když se lidi baví příjemně.